Princ a chudas. Jeden mladý princ se rozhodl, že se vydá mezi svůj lid. Náhodou potkal chlapce ze statku, který vypadal přesně jako on. Prince napadlo, že když se spolu vymění šaty, bude moci chodit po svém království, aniž ho kdo pozná. Chlapec souhlasil, ale sotva si vyměnili šaty, dopadla princi na rameno těžká ruka a nevrlý hlas na něj houkl. Tak tady jsi, mládenečku. Princ hned musel jít pracovat na pole, byla to těžká dřina a dnešní princ dokončil, měl obrovský hlad. K večeři ale dostali jen řídkou polévku a kůrku chleba. Následujícího dne si princ s chlapcem znovu vyměnili šaty. Princ chlapci řekl, slibuju, že až budu králem, postarám se, aby nikdo neměl hlad. Princ vyrostl a když se stal králem, na svůj slib nezapomněl. A to je konec dnešního čtení.